Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Prája a já vás vítám u další epizody Pokémon GO s Prájou. Teďka nám byl oznámen úplně absolutně skvělý event, ze kterého jsem docela dost nadšený, protože tam přichází prostě Shiny Venipede, to prásknu hnedka a vůbec se budou spawnovat skvělý pokeši. Máme tady nové metody, jak prostě vyvolávat Pokémony a tak dále. No a samozřejmě proběhl Pokémon Presents, kde jsme získali spoustu novinek ohledně, nevím, mistrovství světa a Pokémon GO toho eventu, co nás čeká teďka v srpnu, jako ta poslední část Pokémon GO Festu. No a potom třeba nějaké novinky ještě o Pokémon Scarlet a Violet. Tak pojďme se teďka bez dalších okolků na to všechno podívat, co tam na nás čeká a co nás nemine. Tak jo, pojďme na to. No prostě bugout event. Event o broucích a prostě bugcatcherech a tak dále. A kdo by mohl čekat, že to bude prostě za mě aspoň nejlepší event za posledních pár let. Je to masakr a pojďme se na to teda podívat. Hnedka tady z obrázku můžete vidět, Scolipede tady je, moje oblíbená. Samozřejmě Charabug a potom Velký Bug a Grabin a Mega Scizor. Takže tenhle ten event je teda všechno o broucích. No a když začneme, trenéři, je na čase oslavit všechno roztomilé, creepy crawly, to je taková anglická hláška, když se mluví o broukách. No, je to tak, Bugout event je zpátky a teďka je na čase, aby si udělal teda progres na svoji Bugcatcher medaili a vyzval Mega Scizora v Mega Raidech. No a jestli se nemůžeš nasytit ke tepí nebo úplně miluješ Ladybu, slyšeli jsme, že ještě bude možnost, jak tenhle ten event udělat prostě víc ultra. Takže jak teďka bude ten třetí a poslední GoFest, tak tady budeme mít ještě nějaký ultra bonus, jo? Takže to není úplně všechno, ještě něco teda přijde. Nevím co, ale uvidíme. OK, takže bugout, kdy nám začíná 10. srpna v 10 hodin až 16. srpna, takže jenom 6 dní, což je docela škoda, ale máme to, co máme. Tak, noví Pokémoni, kteří přijdou do hry. Přijde do hry Grabin a jeho evoluce Charabug a Vikavolt. Sranda je, že třeba v Pokémoních kartách jsi, teda já nevím, třeba tak 2 roky zpátky se hrál nejvíc ten Charabug, že ten Vikavolt nebyl vůbec dobrý, ale ten prostředek ten byl úplně super, protože ten nabíjel ostatní elektrické Pokémony, prostě baterka. No a Vikavolt se teďka začal, no moc se ani nehrál, ale vyšel a byl celkem zajímavý, jako myslím, že to byl GX Pokémon, Vikavolt GX. Tak to jenom tak, jsou to prostě električní brouci založení na baterkách, prostě víš co, tady tohle to je normálně USB nabíječka, Charabug je powerbanka a Vikavolt je prostě úplně psychouš. Tak, vyvíjí se teda tak, že Grabin na Charabuga je za 25 candy a potom Charabug na Vikavolta za 100 candy, ale musíš být u magnetického lurka. Tak, Mega Scizor přichází do hry, výborně, samozřejmě Scyther už může být shiny nějakou dobu a dokonce jsme tady mohli mít i Shadow Shiny, tak doufám, že máte. Super, já bych teda radši Mega Heracrosse, ten by mi udělal trošku víc radost, ale Scizor je taky super. Tak, potom tady bude samozřejmě Perfectní Collection Challenge, která ti dá 15 000 zkušeností a Bugcatcher pózu. Nevím teda, co je Bugcatcher póza, protože všichni Bugcatcheri vždycky v Pokémonních hrách měli takovou tu síťku na chytání brouku a vždycky tak jako s ní stáli, prostě mám takovej pocit. No a tak jestli dostaneme nějakou síťku, nebo jak by mohl vypadat jako Bugcatcher? No Bugcatcheri ve hře vypadali prostě takhle, jo? Takže nevím, co znamená úplně Bugcatcher póza, pokud tam nebude ta síťka, tak to bude nuda. No ale pojďme zpátky. Takže, Collection Challenge, Mega Scizor, nový pokeš. To je všechno fajn. Ale bonusy pro skupiny, což vypadá hrozně moc fajn. Je to cool a je to jednoduchý. Když si vzpomenete na to, jak jsme měli tu možnost teďka na posledních 2 komunity ho protahovat tím, že jsme bojovali na gymech, tak teďka je to v podstatě úplně to samý, akorát, že jakýkoliv raid, ale musí se ho zúčastnit aspoň 3 lidi, a musí být pod gymem, že nemůže jít na remote. A když takhle sundáš prostě gym ve 3 lidech, tak se kolem něho v okolí 300 metrů začnou spavnovat brouci. Každý den to bude jiný brouk. Takže 10. hnedka, jak ten event vyjde, tak je to Vrumplík, 11. Caterpie, 12. Špínarak, 13. Venipede.
My God, 13. to bude masakr. 13. je... 13. je sobota. Nice, takže budeme raidovat na to, aby jsme měli všude Benny pít. 14. Kriketut, Vídl 15. 16. Lediba. Všichni brouci můžou být členy, proto tady tenhle ten event bude taky absolutně skvělý, protože všichni Pokémoni, kteří se spavnují navíc, můžou být shiny. Tak, event bonusy. Z dvakrát zkušenosti za chytání Pokémonů, když hodíš Nice, Great nebo Excellent Rose. Takže ve výsledku, když hodíš Excellent, tak dostaneš 2000 zkušeností, což je pecka z Lucky Egg 4. A úsměv, možná potkáš nějaké překvápku, když uděláš snapshot, tak doufám, že tam bude v tom snapshotu teda Venipede. No a ve Wildu budou snad všichni brouci. Caterpie, Weedle, Ledyba, Špinarak, Yanma, Vrumple, Surskit, Cricketut, Venipede, Karablast, Joltik, Shelmet, Grabin a Dupider. Dupider je super, na něho třeba ještě nemám candy prostě na normálně Evolve, takže to je pecka. No a když budeš mít štěstí, tak potkáš shiny Venipede poprvé v Pokémon GO. Všichni víte, že já úplně Venipede prostě absolutně zbožňuju a mám prostě úkol, že první Venipede vyvinu, až když chytím kilo. No tak doufám, že tenhle ten event chytím kilo shiny, protože to by byla absolutní pecka a nejvíce na to těším, prostě Venipede 100 je jeden z mojich hlavních cílů v Pokémon GO a ještě může být shiny, no já jsem absolutně nadšen. A když budeš mít štěstí, tak potkáš Pineco, Skorupiho nebo Dwebla. OK, tak to mám radost, protože shiny Dwebla bych taky chtěl hrozně moc. A krom Surskita a Joltika fakt zase všichni můžou být shiny. No a to Grubina ještě, jo. Takže shiny Karablast, shiny Shelmet, shiny Yanma taky ještě nemám jako úplně. Na to, že je to blbej broučký event, tak je jako... Je to mazec, je to fakt mazec. No a v raidech bude Paras, který může být shiny, Pineco a Joltik. V trojkových raidech bude, víš co, prostě Venomoth, což by mi taky udělalo hrozně moc radost, ale teďka trošku se mi tady nelíbí, že kolem sebe nemá ty hvězdičky, tak asi celýho Venomotha z raidu chytnout shiny nemůžeš. Ale tak ze srandy si určitě Venomotha prostě zarejduju. Všichni, úplně všichni brouci ve Field Research Task Encounters, to znamená v questech za protočení Pokéstopu, jsou tady úplně všichni. Volbeat, Illumise, ti můžou být shiny, Ninkanda tam může být shiny, všichni Burmy, co můžou být shiny, Kombi, která může být nově shiny, no prostě není toho málo, dokonce Wimpod tam může být. A to je všechno pro tenhle ten šílený bugout event, na který se hrozně moc těším. No a ještě tady, když půjdeme na stránky Pokémon.com, tak byl obrovský Pokémon Presents, kde nám teda řekli nějaké novinky, co se chystá a tak dále. No a tady bych, jako nebudem to projíždět celé, ale jenom tak prostě nesledoval z toho, co se tam úplně dělo a tak dále, jenom prostě rychlovka, pár bodů. Co je tam fajn, že oznámili, že na mistrovství světa v Pokémonech bude Pokémon Unite, což je super, protože Pokémon Unite je docela fajn hra, sice už jsem ji dlouho nezapl, ale s týmem se nám dařilo hodně a rád na to vzpomínám, jak jsme hráli týmově, takže podívat se i na nějaké komentované zápasy, to budu určitě mít radost. Samozřejmě tam bude Pokémon GO, kdy teda Aeris, prostě jako mistr Evropy, tam dostal pozvánku, takže můžete zapnout Twitch nebo YouTube, nebo kde to budou streamovat a držet palce Aerisovi, ať je z něho nejenom mistr Evropy, ale taky mistr světa. Tak, tady je ale důležitá věc o Pokémon GO, že toho 27. srpna, co tady byla nějaká ta jakoby finále GO Festu, co má přijít, tak už víme, co to je. Kreatury, které známe jako Ultra Beasti, se objevovaly na Pokémon GO Festech všude po světě. No a neboj se, když jsi nebyl schopen se zúčastnit, Ultra Beasti se dají všichni dohromady během GoFest 2022 finále. Tak, globální event, který si můžeme užít 27. srpna. No a krom teda těch Ultra Beastů, dostaneme research, který nám dá Mythical Pokémona Shaymina, kterého už samozřejmě máme, ale tentokrát ve Sky formě. Tak, Pokémon Unite slaví rok, takže pokud to chcete prostě zkusit a zapnout, tak určitě zapněte. Slyšel jsem, že tam teďka přišel nový Pokémon Buzzwole a už tam je nějakou dobu Glaceon a prý, když se logneš, tak je tam nějaký tady Pika Event, Pika Party, ale že dostaneš i nějaké jakoby Pokémony zadarmo a tak dále a tak dále. Do Café Mix přichází Mewtwo
A potom tady byly hlavně teda velké novinky ohledně toho Pokémon Scarlet a Pokémon Violet. Já tam nějak jakoby zhrnu, co tam byly za nějaký novinky. Je to samozřejmě nový region, z toho nám ukázali regionální verzi Wubra, takže budeme mít novýho Ground Poison Wubra. Tím, že ty legendárky, které jsou na krabici, tak ty získáš nějak úplně hnedka ze startu a jsou to v podstatě motorky, což se mi teda vůbec nelíbí, protože to už nejsou Pokémoni, to jsou nějací transformeři nebo něco takového, že sedneš na Pokémona a mu z hrudi vyjede prostě kolo a je z něho motorka, jako jo. To je takový divný, ale zase na druhou stranu říkali, že jakoby poprvé bude tady tahle ta hra doopravdy open world, což znamená, že můžeš jít kam chceš a že budeš mít tři různý způsoby, jak tu hru odehrát. A jeden z nich bude normálně jakoby hrát Jimmy. Jo? Takže mám takový pocit, že třeba jak v Sun and Moon Jimmy nebyly a byly nějaké triály, tak prostě jedna z možností tam budou asi nějaký triály, jedna z možností bude to, co známe a co máme rádi, normálně ty Jimmy, a třetí z možností bude prostě asi něco úplně jináčího, třeba něco jak na styl Legends of Arceus, pozbíraj všechny. Takže budeš mít tři různé způsoby, jak hrát tady tuhletu hru. Má být teda open world, což jsem zvědavý, že když teda budeš moct jít kam chceš, tak jestli ty Jimmy budou, že prostě klidně budu moct jít jako první odznak sundat osmý Jim a bude třeba slabej a první Jim, když budu brát jako poslední, tak bude třeba super silnej. Na to se těším a fakt tady tahle ta hra vypadá zajímavě. No a co tam bylo ještě tak jako cool, že tam bude multiplayer, můžeš to hrát až se čtyřma lidma, normálně prostě to hrát společně. A bylo tam ještě něco úplně mega cool zajímavého. Jo, nový formy, jak bylo ve Sword a Shield nějaký Dynamax, Gigantamax a Gigantamax a Bůh ví co, kde si, co si v kleci keci. Tak tam je to nějaký Terasize nebo Terakrystallize, něco takového. No, v podstatě z toho Pokémona uděláš lustr. A jedná se v podstatě o něco takovéhohle. Prostě třeba Eevee tahle ta vypadá nejvíc cool, protože si mu teďka prostě vybral, že dostane takovou obrovskou diamantovou korunku, vypadá jak prstýnek. Jiní Pokémoni prostě dostanou lustr na hlavu a jsou celý prostě takový křišťálový a tak dále, s tím, že můžou mít různé typy. Prostě třeba jak máš hidden power, že chytneš Pokémona a ten hidden power, ten samý Pokémon může mít ohnivý hidden power, travní hidden power nebo nějaký jiný, tak prostě můžou mít jináčí typování v té terraformě. No. Takže prostě uděláš z Pokémona krystalický skleněný lustr. No takže legendy man, dneska už to máme teda všechno. Nezapomeňte mi napsat do komentářů, pokud jste sledovali Pokémon Presents, co vám se tam nejvíc líbilo, na co nejvíce těšíte, jestli plánujete hrát tady Scarlet and Violet, protože mně se to celkem líbí. Jako co ty jináčí gamesky, no nevím, tohle to se mi fakt začíná jako dost líbit. No a samozřejmě Bugout Event, já jsem absolutně nadšený a moc se na to těším a doufám, že teda společně tady na kanále si konečně vyvineme 100% IV Shiny Venipede. Tak jo, mějte se krásně, pište básně a jako vždycky packu, placku, high five a čau zatím.